OK, já vás zdravím lidi u dnešního dalšího videa ze Shakes and Fidget. Dneska je úterý a je to teda nový let's play, takže zítra už je střel, takže je to pohoda, protože je poslední den. Nicméně nevadí, no. Takže my se na to asi vrhneme. A brnění minus 9. My se na to teda asi vrhneme, ještě mi jede quest, nicméně zoufale jsem musel vyžebrat od kámoše tyjo, dvě malý SMSky, protože to už se fakt nedalo, ještě jsem si teď koupil novou zbroj, protože tahle pozice, jako mrzí mi to, kdo by mě fakt chtěl dobít, potřebuju to nutně, protože na ten začátek se potřebuje nutně. Nicméně tyjo, už to fakt bylo zoufalý, tyjo, cítím se jak největší trapák, už jsem mohl být, tyjo, ještě mám šanci dohnat to 15, ale tady už je to prostě blbý. Vydá, počkej, že by, počkej, asi aby, no. Ty tady asi ne to. No, se já Beard, jenom ho tak zkusím, jestli bych se nemohl dostat vejš. Aha. Tak je malinko silnější, než jsem očekával. OK, nevadí, to jsem fakt dosral. Furt jsem s Denisem v cechu. A asi se vracet do svýho už nebudu, protože na to nemám čas. Ty tady jenom sundáme podzemko. Nesundáme. Elíky mám. No tak ho sundáme teď, já se s tím srát nebudu. Aha, to nejde. Taky pekelná bytost je level už 70. To je blbý tady. Xenogeal je level 68. A tohle je level 72. No tady není nic ke zdolání. Zděláte srandu. Rychle quest. Musím se naštvu. Tady dáme 259 goldů. Tak. Obratnost 104. A to potřebujeme, jako sůl. 907 goldů. A to bude trošku blbý, ale nicméně potřebujeme i tady věci. Štěstí ne. Potřebujeme hlavně tenhle ten přívěšek. To máme 50 a jsme level 54. To je úděsný. Obratnost taky potřebujeme, nebo já na to jebu, já ji brát nebudu, když tam nespoj. Zahraju si na Denise Kubíka, ten to taky tak dělal, že to nebral. Nicméně já nechci kopírovat, ne, že ne, ale nechci zdržovat let's play zase, než vydělám 1000 goldů jen tak. Teď mi to zase nepadlo. A obratnost 92, jo, tak to se hodilo. 400 goldů, to je drahota. Zajdem si teda na S19 zatím, kde si odkliknu quest. Nedávno jsme zpachovali, bylo to v minulém speciálu. Ještě předtím si pustíme vlastně takový video, který vytvořil CoffeeBuzz. Totálně se mi to líbilo. Je to vlastně taková parodie na mě. A fakt se mi to líbilo. Někdo tam dal teda dislike jako vůči autorským právům ke mně. I když to fakt nechápu. Je to fakt libu, je to odkopilo se. Dneska jsem byl u něj a je to úplně libu. Já vám to pustím. Já to zvětším. A já vám to pustím. Je to fakt masakr. Je to taková parodie. Teď mi lízejte. What does a dog say? Oh, takže jste to viděli, je to fakt jako docela libový. Prostě hned vám to prostě zlepší náladu to vidět. Nicméně je to vlastně, jak jsem sundal klacka Van Helsinga tady, tak to, tak vlastně, teď mi vypadlo to debilní slovo. Jak jsem ho sundal toho klacka Van Helsinga, tak jsem vlastně, jak jsem u toho ječil, jak jsem úplně se radoval, že jsem ho zdolal, tak to ono. Tak prostě to tam dal. Je to fakt libový, je to dobrý, mě se to líbí, takže není problém. Zkusme jenom tak věž. No, ta věž bude, akorát jsem si jenom je povést. A ne, že jako... Ta kunikunda ubere, ona ubere, akorát ona na to potřebuje dobrou příležitost ubrat. Já jenom vyměním zbraň. Vyměním zbraň normálně. Tomhle nám tuhle s menším rostem, protože mák moc kritiku nedává. No, ale je to takový bledě modrý, no vidíte, že to už vypadlo, ještě kousek akorát. No, 18 mega, a já nedám kritiky, ne, to je nemilý, to je nemilý. Tam si myslím, že ale šance je dát. Akorát teda ta kunikunda, kdyby fakt ubrala, kdyby si jí to zadařilo, tak nevidím problém prostě. No, tak teď ne. Zkusíme udělat nějakou šambalu, aby ubrala prostě. Ty si uber a teď, hodně. Ne. Teď musí ubrat ultra mega, teď ubere ultra mega, teď jí to, když tyhle dva debilové, tak tohle to napraví, ne, napraví. Ať to napraví, naprav to, no má, naprav to.
No. Ještě jenom tak mrknem do zbrojírny jednu houbu a do čarovku taky jednu houbu. A teď šambala, teď děláme, a ještě tohle to koupíme, potom bude epic, nebude. Teď totální šambala. Raz, dva, tři, škola Čína, nová, právě. Teď! Padne! Ne! Jsem se, že bych měl takový mimo štěstí. A koma komandér, to je asi beznadějný, protože ten nový podzemko. To si myslím, že jen tak nepadne. Ale kdybych mu dal kritiky, tak to, tak já už jsem na něj jednou měl úplně zálus, prostě, když jsem měl kritiky. To je moc tohle. Jako jasně, nemůžu to dát, to ani by nešlo dát. I když předjíždím ho dobře, kritikama jsem předjížděl dobře teda. Ale jak říkám, jeho kritik je moje normální rána. Teda, naopak, jeho normální rána je můj kritik. Když to tak vezmete. No, ten má jednu ránu 570 tisíc, druhou ránu 1 mega. Druhou ránu 1,5 mega. Jo, ten bere skoro stejně, on je to var, ale bere skoro stejně jak já mák. Takže nemilý, nemilý, určitě nemilý, to se mi nelíbí. Ne, 20 mega to já neuberu, zvlášť když ten medvědí děs dává furt kritiky. Já uberu těch 13 mega. 13 mega jsem schopný ubrat. Ale ne, víc nemím. Ne, a teď tato posrala. 19, ne, to už neuberu 19 mega. To bych musel, ne, to bych nemusel, to bych prostě nedal, to bych jednoduše nedal. Přesadím tu školačinu, ještě 10 hub dáme, aby se teda neřeklo. Jestli náhodou se ta věž nepovede třeba slousnout dolů. A my ji vždycky vezmeme tak do půlky a to je fakt těžký. A já si myslím, že ono asi ne, Bruin si tady myslí na mě. Nevím, nevím, to asi nedáme. Co by se nějak pořádně ubrat? Aha. Ou! Tohle kdyby jsme nedali. To by byl takový trapas. To by byl takový trapas, ale my jsme to zdolali. Úspěšně jsme zdolali věžičku. Yes. Konečně. To jsem rád. Jak jsme na tom? 358. To je o hodně lepší a já jsem s tím docela spokojený. Ne, Pocahontas, ne. To na zásek ve věžičce. No, neměl jsem se teda na tu věž tak hrnout. 57. věž down. Tady jsem ten... Neměli jsme se tam tak vrhnout na tu věž, OK. To jsme teda nevychytali a já je vyleveluju. Ať si nestěžují ty pomocníci. Tohle fakt to nedáme ani do půlky, to nedáme ani do půlky, slibuju, že ani do půlky. No, tak vidíte. To ne, to se zkoušet nebude. Do toho nehodlám dát ani jednu houbičku do podzemka. Teď máme všechny houby už na touhu. Bohužel teda tady jsme si teda dojeli, takže tady už toho moc nezdoláme, ale přesuneme se na S23. No jo, a žebrejte si tady, žebrejte, nic nedostanete. No, teď jsem se malinko naštval, furt tu mám tenhle ten prak. OK, no to už je zakyk, to už je po druhý ta zenka. Jako je to pomalu nejmenší level, ale žebra tady... ta vyšla dolů. Tak za to dostane útok. S18 lidi. Rychlá S18. S23 bude nakonec lidi, takže musíte na to nejdůležitější sondování podzemek musíte počkat do konce. Nemilý. Teď jsem vzal kámoše ze třídy do cechu. Jsem vzal do cechu, je to level 13, to mě dede zabije. Ten kdyby to viděl, chudák. Ten kdyby to viděl, tak no mé ten lehne. Evžena. Oni tady mají 190. Počkej, dáme třeba nějaký boj. Já doufám, že to vyhrajem. No, ty jsou hodně silní, tak to musíme vyhrát. Tak. Tady nám jede hlídka už. Útok? Ne? Jo, jinak lidi, tahle ta zbraň nová, ta padla z podzemka, to jsem měl úplně totální štěstí prostě. Tady to teda zase odklikneme, že jo? Co řešit, inteligence nechci. 130, ne, tohle. Tohle, já potřebuji teď za goldy, abych rychle to vydělal. Já to pak doženu těma podzemkama. Inteligence, ne, o, je to všechno 84. Já se nechci hrotit tu inteligenci pitomou jednutou. Ne, já potřebuji do hajzlu věci. Máme 12 zů.
Inteligence 628, to musí být prostě lepší. Ale se ta, no pak je malá ta. Tohle to dáme na rovných 2000, no, tohle to srovnáme. Tohle, já to prostě ne, už ten. Ale se rozpadá se nám tu ten app, a ještě těch epiků máme dost, já si myslím, že není problém. Koupíme třeba něco levného, tohle. Hodíme to do hajzlu. A tady postupně jaký, já jsem tady teď dlouho neházel do hajzlu. To je jedno. Nebudem to hrotit zase tak. Máme tady full elíky, okřídlený všechno, takže nevidím žádný problém, koho máme v podzemku. Tady toho, mimozemec. Ty vole, další jo. To už je další podzemku, to jsem jich sundal tolik, o tom ani nevím. O, mimozemec teda, to už je, to je level 168, takže na to ještě máme naději. Já vůbec nevím, my máme ty klíče, ne? Čekejte, tady od toho furt nemáme klíč. A tohle, toto asi nepadne, to je ještě blbý. I když už je to 170, to padne až takhle 130, ne? Nebo že by to padlo dřív. Nevím, proč jsem si nasazoval křídla, já jsem fakt debil. To jsem fakt nemusel si nasazovat křídla. Vypijem ještě jedno pivko, ne? On jich vypil dost, ale... No, ještě tam jedno drbne. Ať se neřekne. Tak. A my se přesuneme na s8.game.cz na postavu Narmora, kterou hraju společně s Peťasem. Počkej, Peťas, a je taky to Peťas. Jo, teď něco jsem to prodal, teď jsem retardovaný. Teď si asi ten Peťas tlouk načil. To je debil, to je takovej debil, co to dělá? To je takovej mentál. Toho bych kopnul. No ale to asi lepší nebude. Ale jak jsme tady... A on tady zkoušel tu věž, to je nemilý, že si tady zkoušel. 555, jo, 555, 565. Výrazný zlepšení, výrazný, vidíte, o 10. No, dobrý, třeba. Aha. Takový základy, ty vole. To mě fakt to. To mě fakt. To mě fakt to jebe. Takový základy libový. Proč já tady mám na S19 tak základy debilní? Takový úplně blbý základy, jo. A to jsem level 261, to není jeden. A to nepůjdeš. A debil jeden. Ale ne. Co to je, ta chce být ve videu, teď už ve videu teda si. No, měla si šanci, skoro si mě dala, pusinko. No, málem vyhrál, ale tu by to by se mi hodilo cechu docela. Tady jsem ty opak naštvaný z cechu, protože tyhle ty dva retardí k nám nepůjdu na výpomoc, jo. Nebo ne retardí, OK, sorry. Mumlím se jim. Ale prostě já tady se Zikudou už asi 2 týdny ho tady přemluvám, aby nám je půjčil prostě do toho, do let's playe, jo. A on furt prostě teda do let's playe, do podzemka, on furt prostě neodpovídá. Na Narmoře si ještě dáme, tohle nechci, pojď, pryč. A no, zase jsme bojovali úspěšně, no tohle určitě vyhrajeme. Tady se určitě přihlásíme. Atlantida, to je první cech, jo, tady je 343. Takže to my musíme být tak někde u konce. U nás je nejmenší 227, ale to už je dobrý, jako když nejmenší level 227. No. Tady teda na S8, já se tady teda ještě to vyhrotíme. Takže já to tady budu postupně střílet až na se 3 goldy. Pro vás je to hned, pro mě to zase 2 hodiny z času. OK lidi, já už jsem tady. Super, takže já koupím ty boty. Jsou lepší, mají všechno lepší. No. Teď i brnění máme lepší. Koupil už jsem i tenhle ten amulet, takže teď je šance, že už to zdoláme, jako doufám, že to teda dáme. Jo, že to výrazně lepší, ale naše houby nejsou bezedný, epiky zase nejsou, to je fakt nemilý, a ještě tohle to zvukovi taky mnou padnou. To je 68. A tam to bylo kolik, to byla 66 nebo kolik? Nevím, kolik můžu vyklikat, to fakt nevím. Tak jako, aby zbylo na to. A jako potřebuji se posunout, že je to důležitý. Yes! Wow! To bylo těsně. Zase bez epiku, to mě zase naštvalo. Ale tak co se nadělá. Tohle koupíme. Ať to trošku prodloužíme. Něco novýho ještě třeba vyjdeš. Nějaký epik třeba padne nebo něco. A počkat, tu pekelnou bytost, tu by to chtělo. Level 70.
tu musíme zdolat, protože ta nám dá i epic. Padni. No je takový kousek, my necháváme málo. Prosím, to potřebujeme dát, to potřebujeme prostě dát. Ne, je těžká. Nebudu dát pirát trpaslavy, to je 74, to je těžký. Tohle je 72, to je taky těžká. Byla to bude 76, to jsou všichni tak těžký. Tuhle to prostě tam musí pojít. Pojď. Jsem tady. No. No, tak když to fakt, jo, už jsme se vyklikali vůbec silně. No, nemilý, nemilý tohleto, nemilý. Vůbec se mi to nelíbí. Nějaká obratnost, to nevím. Aha. Ještě lepší rukavice, o hodně lepší rukavice. No, teď jsme zase o něco silnější. Obratnost 99. Teď jsme zase o něco silnější. Ale na to nemám. A to bych chtěl si vyhrát nějakou arénku. Třeba takový RO. Ježiš, tady mám i request. Tady si to odkliknu, jak jsme tady na to, už je to plný, jo, už je plná to, konečně. Takže je to tu po půlnocích, se mi to nechce. Tenhle ten quest je dobrý, upravený. Tak, potřebuji to, už tam byl. Sice je z cechu, ale jako v topce jsou z cechu všichni, takže. A jak se to laguje, divný. Description CZ. Ježiši, co to je, co se to laguje? Mám nějaký znaklovaný internet, pojď, už se rozjedeš. Ono bude asi lehčí udělat, no, konečně. Ten je dole a přidal, no, ten měl u sebe prachu hodně. Jak se říká, okradli jsme ho. Takhle, tady, tak. Tak, teď jsme ale fakt vyskylení, teď už musíme dávat. Já jsem mluvil lidem z cechu, že teď nedávám goldy, ale teď už by to mělo být zdolatelný. Tohle je level 7, to je nejmenší level, nic menší už tady není. Už fakt tohle, když ne tohle, tak už nic prostě. Ty už to nepadne, ty jo, já si fakt chci. Oh, yes! Konečně padlo to, yes, a epický boty na 3 staty. Paráda, yes, nice. To se povedlo, to se fakt povedlo, no to jsem rád, že to padlo. Ještě trošku to albumíčko. Počkej, jak jsi ty na tom, 31, a ty jsi stejně dobrý. Kýza. Ten je z cechu. 1000 na 1000, tatíky, 27. Ty bys neměl být tak silný. Ale si. To je divný teda, to mě zajímalo, co to je. Takže helma, 42 na 300, tady necháme si, ať máme aspoň nějaký epic. Ale jako taky jsem spokojený nejsem, to je jasný, že ne? Chill, hlavně že chill. Proč ne? Ne, tady už nic ke zdolání není, to už si jsem fakt jistý. Leprechaun. Ale ten Leprechaun, ten padne a potřebuje od něj určitě album. Tady to teda překlikám, ježiš jdi do prdele. Od tohle to já nevím, já taky nedám furt útok na jedně ty samý. Fakt jo, zarazí tohle. Ukaž, já nebudu dávat to, každá houba vzácná. No tak jo lidi, pokud se vám tenhle let's play byl, dejte like, odběr, koment, já si myslím, že jsme docela posunovali, teď jsme level 55, ještě když dojedeme to mohli bychom možná dát tu 60 a tím se dostat do top 15. I když tady je to těžší, tady je to blbý. 15-17, no, ale my máme docela dobrý stat, já si myslím, že by to ještě šlo. Ještě celou tu touhu, než odjedeme. Tak si myslím, no 60, to bychom ještě museli dát pod zemko. Ale to asi ne. Kámo, já na to nemám čas zvedat svůj cech, navíc když to vede nějaký tyjo, nějaký bezmena. Navíc jako, co já mám dělat, jako, když odejdu, tak už mě do tripchopu nevezmou. A stejně, jako 500 hub je furt málo, jestli se jistí, že tam dal 500 hub do toho cechu, ale to se full bonusy a prostě, jaký, no, tady jsme první, ač je už 8, jo. 74 teprve. Jo.
30 obliček. No jo, jako je to sice hezký, ale prostě jo, prostě fakt tohle ne, takhle to nepůjde. Prostě já bych to nestíhal, mně stačí, že už vedu cech tady, nebo vlastně vede o tu debě, ale vedem ho spolu prostě. Jednou mám vůdce já, jednou on. Jenom se tady tak podíváme, Pirát Pepa Slavík je level 74. Já si myslím, že ten by ještě byl zdolatelný, ale nevím, nevím. Jako máme větší hlavní stat než on, ale máme malou výdrž. Ještě třeba chrastivá kobra. Chrastivá kobra, level 72, ta padne. Yes! A ta ještě padla. No, já jsem šťastný, já jsem šťastný. A s těma goldama, aby to nebylo tak nápadný, jakože aby mě nevyrazili. 2000, co? 0. 8000, 7000, 5000, 6000. Denis jako varoval, no. 2500. Já zase jako nechci takhle, já to dám pak z touhy. Tohle si vylepším na 200. Na 204 tohle. Tohle, no, takhle. Nějakou arénu ještě vyrazí, tohle je zmrt, to mám rád. Vždycky, anebo datla ještě. A jak je to tady? No, já si myslím, že už komplet, teda ještě bychom mohli dát tu 57. Určitě jsme tímhle tím postou vykrášlili, teď už je lepší. Teď už místo nějaký pozice 50, počkej, hele, ještě. Ještě jenom tak 54. Co tady děláš? Co tady děláš? Počkej. 12 na 700. No, co tady dělá? Prostě. Prostě. Ježiš, my tady vítám, ješ. No, co dělá na pozici 15, když já jsem 50, to je to. Takže já si to, já vůbec jako to. Takže já si myslím, že topka je furt v náručích, ale chce to prostě houby. Takže kdokoliv by zasponzoroval, byl bych fakt rád. Já ještě to napíšu. No, jak říkám, jak jsem to tady napsal, že už to se rozjíždím, zaostávám teda, ale či tady ještě je Krubyho. A Kruby má hodně málo podzemek, ten taky sice zaostává, ale ten by to mohl, ten štít, jak jsme na tom, my jsme to album 59%, to je blbý, to je hodně blbý. Jak je na tom třeba ten, Robby nebo Kenny? Jenom se na ně tak podívám. A už to bude všechno, ty 22 minuty, to se budu renderovat do večera. Kenny, on měl sundanou zbraň, jak je na tom? 67, no, to je výrazně víc prostě, to bude mít v budoucnu lepší level, větší level než já. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, koment a já se na vás těším u dalšího videa a čus.